Nivnice o víkendu hostila turnaj v zápase řecko-římském a ve volném stylu. Na memoriálu věnovaném zakladateli Nivnické zápasnické školy Václavu Hromčíkovi se představilo 11 oddílů a celkem 6 desítek zápasníků z celé republiky. 11letá Anna Tomancová patří k nadějím nivnického zápasu. Na domácím turnaji ve své kategorii zvítězila a naznačila, že má ambice vykročit ve stopách svého otce Pavla. Ten se ve své době probojoval až do české reprezentace. Já jsem se podívala od malička a začalo mě to bavit, tak jsem začala chodit. Tělovýchovná jednota Nivnice je jediným zápasnickým oddílem na Uhersko-Hradišťsku. Nové členy ale i tak hledá obtížně. Je to tvrdý sport, takže ten zájem zase už takový není. Je tam veliký propad, že přijde třeba 20 děcek a během roku z toho 10 vypadne. Na memoriálu Václava Hromčíka se domácí zápasníci i tak radovali hned 4krát. Mezi vítězi svých kategorií se vedle Anny Tomancové zapsali ještě Martin Krajčovič, Filip Josefák a Krištof Janča.